rodinný život. Co? Co? To tě s nima nemůžu nechat ani pár hodin. Co děláš? Vždyť se nic nestalo, snad ne. Není vždy ideální. Kdyby se o ní nepostaral ani den. Klidně týden. Tati, já mám hlad. Tenhle je poslední, jak se rozdělte. Tak na zdraví. Na setkání. Martin a Venuše. V pondělí ve 20.15 na Joy Cinema.